Národní obrození a buditelé. Část 12. V minulé části, pravda, už je to rozdlouho, jsem dospěl v líčení osudu jednoho z našich největších českých romantiků, Karla Hinka Máchy, až k jeho velice brzkému konci života. jsem to říkal, ale domnívám se, že je potřeba to ještě jednou zopakovat. Stěžení báseň jeho díla Máj, je nejčastěji vydávanou knihou v celé historii zemí koruny české. Nikdy se jiná další kniha nedočkala tolik vydání v průběhu století, kdy se české knihy vydávaly, jako právě máj Karlahinka Máchy. Možná, že zásluhu na tolika vydáních má právě i jeho časná a nešťastná smrt. Na druhé straně je třeba si říci, že pokud by byl Mácha nezemřel tak mlát, Možná bychom se dočkali dalších podobně nádherných děl, jako byl právě jeho máj. A tak se teď pustím do líčení jeho posledních dnů. Voda, kterou pil při pomoci hašení požáru přímo ze čberů, byla zřejmě infikovaná. Za dva dny po požáru se u něho dostavily silné průjmy. Nepřipouštěl si velké obavy a nebral ani léky a dál chodil do kanceláře. Začátkem listopadu se jeho stav začal rapidně zhoršovat ale přesto i s bolestmi docházel do kanceláře. A pak, bylo to 2. listopadu 1836, píše poslední dva dopisy. Jeden rodičům, druhý lóře. V noci ze 4. na 5. listopad se mu velmi přitížilo. Zvracel, objevila se krev. A přesto ráno vstal z postele a šel do práce, aby se omluvil. Tam ale upadl a omdlel. Přivolaný lékař mu okamžitě zakázal docházet do práce a nařídil pobyt na lůžku. Bylo však již příliš pozdě. Karel Hinek Mácha zemřel v neděli 6. listopadu 1836 přibližně ve 3 hodiny ráno. Úřední záznam uvádí jako příčinu Máchová úmrtí brech durchval, tedy cholerínu, což byla mírnější forma cholery, projevující se dávením a průjmy. Dnes se soudí, že Mácha zemřel na pravou choleru, velice nakažlivou nemoc, kterou se s největší pravděpodobností nakazil právě z infikované vody pité při hášení požáru. Protože byla ve městě obava ze šíření nákazy, musíme si uvědomit, že ještě v pozdním středověku a začátkem novověku vybila cholera sta tisíce lidí. A právě proto bylo jeho datum úmrtí na úřední listině o jeden den posunuto. Z toho důvodu je na pamětní desce v Litoměřicích, ale i na náhrobku uvedeného, uvedeno datum úmrtí již 5. listopadu. Pohřeb se pak konal na Litoměřickém v 8. listopadu ve 3 hodiny odpoledne za přítomnosti pouze jeho bratra Michala. Máchovy ostatky zde byly uloženy téměř 102 let. V Praze bylo 17. listopadu roku 1836 v kostele svatého Ignáce na dnešním Karlově náměstí sloužilo za máchu rekviem a kostel byl plný k prasknutí. Mezi účastníky byli jeho rodiče, studenti, profesoři, kamarádi. Mimo jiné zde byl uctít máchovu památku i Josef Jungmann. O tom, zda byla v kostele matka jeho syna a budoucí manželka Lory, nevím nic, podklady to neuvádějí. Podívejme se společně na závěr povídání o Karlu Hinku Máchovi na jeho dílo. Své první básně psal, ostatně jako mnozí před ním, i po něm německy. Až v roce 1830, kdy se seznámil s vlasteneckým obroditelským hnutím a nadšeně se k němu připojil, přešel definitivně na češtinu. V prosinci roku 1831 vychází v časopise Večerní vyražení první máchův text. Byla to báseň Svatý Ivan. V lednu 1832 následuje v témže periodiku báseň Abelard Heloíz. Pod níž je poprvé podepsán vlastním jménem Karel Hinek Mácha. Jeho básnická tvorba obsahovala nádherné sonety ale i liricko-epické básně. Vysprávě máj. Mácha, však, Mácha však psal i prózu, například Márinka. To bylo o jeho první lásce. A nebo Cikán ale i v proze se u něho vyskytovaly básnické vložky. V proze se Karel Hinek Mácha věnoval hlavně historickým tématům. Bylo to proto, aby si Češi uvědomovali svou slavnou a hlavně svobodnou minulost bez cizí nadvlády. Chtěl napsat rozsáhlý čtyřdílný román Kat, ale jeho části Vyšehrad, Valdek a Karlu Vtejn zůstaly pouze v náčetcích. Jediná dokončená a časově nejpozdější část zamýšlené tetralogie z doby Václava IV. je dokončena. Jmenuje se Křivoklád. Tato část byla napsána v roce 1834. Co však Mácha dokončil, je cyklus obrazy ze života mého. Ten obsahuje rozsáhlou báseň Večer na bezdězu a vzpomínku na jeho první lásku. Báseň se jmenuje Márinka. Tyto básny se odehrávají v jeho současnosti, a kromě lirických a nutno říci, že nádherných pasáží zde nacházíme i autobiografické prvky. Ostatně jako v celé Váchově tvorbě jeho nejrozsáhlejší prací je Román Cikáni. Pracoval na něm velmi usilovně od října do prosince roku 1835. Román však za jeho života nevyšel, neprošel tehdy všudy přítomnou cenzurou. A tak poprvé vyšel kompletně až v roce 1857. Z jeho dalších pros je třeba zmínit již řečenou pouť krkonožskou, návrat, klášter sázavský, valdice, rozbroj světů či sen. A nyní se vracím k jeho soukromému denníku, o kterém jsem již hovořil. Nejdříve je ale nutné říci, že Karel Hinek Mácha byl psavec. Vedl si pečlivě literární zápisník, psal si denníky, psal velké množství dopisů, z nich se velká část do dne zachovala. Z těchto všech jeho písemností pak lze vyvodit obraz o jeho životě. Velmi kontroverzní je jeho intimní deník, který psal z větší části šifrovaně. Obsahuje nejen detaily z jeho každodenního života, ale především zcela otevřeně popisuje svůj vztah k lory A popisuje ho do detailů. Takže se o něm nestvrdí, tedy ti, kteří pomlouvají vše české, buditelské a obrzenecké jen proto, aby Češi zapomněli na svou slavnou minulost a velikány, že se jedná až o pornografii. Jenže Mácha byl jenom upřímný sám k sobě. A tento deník nebyl v žádném případě určen veřejnosti, což tam bylo i několikrát uvedeno. Poprvé zašifrovaný deník neúplně rozluštil Jakub Arbes roku 1884. Stoprocentně jej však rozluštil ve 20. letech 20. století až Karel Janský. Ale ten se velmi zasazoval o to, aby bylo splněno Máchovo přání a deník zveřejněn nikdy nebyl. Naprosto veřejně byl tento zcela soukromý deník zveřejněn až před nedávnou dobou. Tedy již po změně režimu. Samozřejmě se poté Mácha vehementně pomlouval a zesměšňoval. Ale co se divím? Vždyť současným mocným vadila i bysta Karla Havlíčka Borovského v Pantonu Národního muzea, a proto byl Havlíček z Národního muzea odstraněn. Usadní místo v tvorbě Karla Hinka Máchy je samozřejmě nejznámější Máj. Prakticky na něm začal pracovat již v roce 1834 a pokračoval až do roku 1836, kdy také byl vydán. Maj byla jedinou knihou Máchy, která vyšla za jeho života. Musel si však Máj vydat sám a na vlastní náklady. Vytiskla je tiskárna Jana Spurného a Máj poprvé vyšel 23. dubna roku 1836 v nákladu pouhých 600 výtiscích. Všechny se vyprodali během jediného týdne. Celý máj je věnovaný máchou pražskému mistrovi pekařského cechu, pozdějšímu radnímu, s nímž byl máchův otec v obchodním styku. K básni je připojen i autorův výklad, určený patrně pro cenzuru. A opět se musím zmínit o nejednotnosti, možná i řevnivosti tehdejších vlastenců, obrozenců. Tehdejší domácí kritici a k nejvýznamnějším patřil Josef Kajetán Tyl a Josef Krasoslav Chmelenský, Nenašli pro toto dílo, tedy máj, vůbec žádné pochopení. Vytýkali dílu absenci národnostního apelu, ale také kopírování stylu lorda Byrna. Naprosto odlišného mínění vůči těmto jinak zapáleným vlastencům byli prostí lidé. Jelikož bylo výtisku velmi málo, Báseň šířila jako lavina v ručních opisech. Je známo, že jeden z takovýchto nadšenců obsal pro své známé celý Máj víc než desetkrát, a to ručně. Definitivní rehabilitaci Máje přinesla až takzvaná generace Májovců. Byla to skupina českých básníků a prozaiků z druhé poloviny 19. století, která navazovala na odkaz právě Karla Hinka Máchy, ale nejen na něj, ale i na odkaz Karla Halnička Borovského a Karla Jaromína Erbena. Název pak vycházel z názvu Almanachu, který vydali Jan Neruda a Vítězslav Hálek. Další a další výtisky, nyní již ve větším postu, počtu, ilustrovali naši významní malíři a ilustrátoři, například Mikoláš Aleš, Karel Svorinský a dokonce i Toajen, Jan Zrzavý a později Cyril Bouda a mnoho dalších. K pozdější Gloriole Karla Hinka Máchy přispěl i Karel Sabina. <těk> <těk> Který vydal báseň Pomněnka na hrobě Karla Henka Máchy. Tato báseň byla vydána 17. listopadu 1836, ale oslavně psal o Máchovi i František Ladislav Ríger, a to v básni na smrt Karla Henka Máchy, která vyšla 1. prosince roku 1836. Máchu si ale zamilovali i další národy. Velký ohlas našel na Moravě a Slovensku ale také v Německu a v Rakousku. Prvním německým, německým překladem Máchovy tvorby byla báseň Márinka, uveřejněná v překladu ve časopise Adler již roku 1839. Později byl přiložen máj i do polštiny, to bylo v roce 1855. Za působení skupiny májovců se rozpoutal doslova hon na všechnu Máchovu tvorbu, a jeho adorace přispěla skoro až k jeho kultu. Tehdy se totiž stal Karel Hinek Mácha podobným kultem, jako například svatý Václav. Zajímavou kapitolou máchovské tradice se stal rok 1936. Připomínám, že v této době již v Německu naplno řádili Hitlerovi fašisté. A stejně, jako se dnes koná hon na vše ruské, ale i na vše vyloženě pro české. i tehdy zde byli lidé, kteří předvídali nástup fašismu i u nás, a dočkali se. A ani to tak dlouho netrvalo. A právě tito lidé na sté výročí Máchový smrti a prvního vydání máje se ostře postavili proti četným kulturním vzpomínkovým akcím na tohoto velkého básníka. Hlásili se k surrealismu, v čele stál Vítězslav Nezval, jinak silý básník a také Karel Tajge. Společně s několika dalšími osobnostmi uspořádali zborník, ani Labuď, ani lůna, který vyvolal ohromné kontroverze. V tom nebo v něm ostře odsoudili všechny akce, konané vzpomínkou na máchu, a ostře odsoudili i všechny, kteří se máchových oslav zúčastnili kdekoliv po tehdejším Československu. Dokonce v tomto almanachu prohlásili máchu za protosyrealistu a přihlásili se k němu jako ke svému uměleckému předkůdci. Samozřejmě to byl nesmysl. Mácha byl čistý a nefalšovaný romantik, žádný si To jen několika osobnostem vadila Máchova nehynoucí popularita. Mimochodem, za protektorátu byl vydán zákaz vydávání veškerých Máchových děl. Proč asi? Po Máchovi je v naší zemi pojmenováno mnoho ulic, institucí a například dřívější velký rybník Dokský, ještě předtím se jmenoval Hiršberský, je přejmenován na Máchovo jezero. A celá oblast kolem Bezděju, Bezdězu je zvána Máchovak, Máchovým krajem, však to tam také neskutečně miloval. A měsíc květen je též Máchovým časem. Kraj kolem dnešního Máchova jezera byl jeho oblíbeným krajem, takže pojmenování je přesným vystižením míst, která právě on má miloval. Karel Hinek Mácha patří k největším velikánům českého romantismu, osvícenství a obrozenectví. Neměli bychom proto na něho nikdy zapomínat. A jelikož jsem právě dokončil povídání o jedné z našich největších osobností, podívám se na další. Je v současné době snad ještě více, ještě, ještě více dehonestována, pomlouvána a zesměšňována a přitom tato osobnost udělala pro české národní obrození víc než mnozí jiný. Hm. Řeč bude o spisovateli Alojzi Ráskovi. Narodil se 23. srpna 1851 v Hronově a zemřel 12. března 1930 ve věku 78 let v Praze. Sám o sobě prohlasoval, že není v žádném případě spisovatelem historikem, nýbrž spisovatelem krásné literatury s historickými tématy. Dnešním slovníkem bychom jeho dílo spíše nazvali beletridí. Ve svých románech vycházel ponejvíce z prací a zjištění tehdejších renomovaných historiků, především z poznatku Františka Palackého, ale nejen jeho. Nechtěl být ovlivňován jediným pohledem na historické události, ale snažil se o průnik historických poznatků všech významných historiků své doby. Neosobně dokáže nejvíce namíchnout tvrzení některých dnešních také historiků, kteří tvrdí, že Jirásek ve svých skvělých románech v podstatě podporoval komunistické myšlenky, což je dnes zcela nepřípustné. A přitom ani jeden z těchto pokrucovačů historie a dehonestátorů všeho českého a vlasteneckého neuvedl ani jediný relevantní důkaz, že se opravdu nahoře tábor při výstavě Husického hradiště skutečně nevybírali dokádí od nově příchozích peníze. Neuvedli ani jediný důkaz toho, že husité podle hory a města tábor, nazývaní táborité, skutečně nežili, nepracovali a nebojovali za společné peníze tak, jako to Mirásek psal. Osobně považuji Alože Jiráska za jednoho z největších představitelů propagace češtví, vlastenectví a národní hrdosti, stejně jako za člověka, který pozvedl úroveň českého jazyka mezi nejbohatší a nejdokonalejší jazyky světa. Nikoli z bůh darma byl Alois Jirásek označován jako jeden ze spisovatelů vedle Shakespeara, jehož jazyk obsahoval ohromné množství slov. Bez Jiráskových knih a jeho nádherné češtiny by byl český národ o mnohé ochuzen. Ale nyní zpět k jeho osobě. Alois Jirásek, jak jsem říkal, byl jedním z největších českých spisovatelů. Byl ale i dramatikem, středoškolským učitelem a též i politikem. Svým dílem se zařadil jako představitel rozvinutého realismu. Jako středoškolský učitel pracoval po celý život na gymnáziích nejprve v, litoměři, v Litomyšli a posléze v Praze jako učitel dějepisu. A zde je nutné podotknout, že své učitelské povolání vykonávala především veden snahou poznání dějin u svých žáků, nebo jeho knihy šly vyloženě na dračku a velmi snadno by se z jejich prodej dobře uživil. Jenomže on nechtěl hodit své žáky v plén méně fundovaným učitelům a proto vykonával povolání středoškolského učitele, tehdy bylo zvykem říkat profesora, až do pozdního věku svého života. Zásluhou svého vlastenectví a díla se seznámil a stýkal s mnoha vynikajícími osobnostmi českého národa. O některých z nich bude řeči v tomto cyklu. Například s Mikolášem Alšem, J.V. Sládkem, K.V. Rajzem, ale i s tehdejším skvělým básníkem Josefem Svatopulkem Macharem. Z jehož rodiny prakticky pocházím já, neboť moje babička Marie Macharová byla jeho sestrou a moje maminka velmi často jako holka sedávala stříčku Macharovi na klíně, a vyprávěla, jak chodili spolu na výpravy do přírody v okolí Staré Boleslavy. Alice Jirásek pravidelně navštěvoval umělecký kroužek v kavárně Union na Národní třídě, kde se scházela tehdejší vlastenecká alita národa. Kromě toho Jirásek též působil jako redaktor časopisu Zvon. Byl velkým a neohroženým zastáncem samostatnosti českého a slovenského národa a jako jeden z prvních podepsal manifest českých spisovatelů. A jelikož o tomto manifestu není příliš všeobecné známé povědomí, musím se o něm zmínit jako další z mých obvyklých vsuvek. Manifest českých spisovatelů byl zveřejněn pod názvem Čeští spisovatelé českému poselstvu a bylo to první veřejné domácí prohlášení za první světové války, které radikálně požadovalo sebeurčení českého národa. Bylo vydáno 17. 1917 a bylo určeno českým poslancům v Vídeňské říjské rady. Tehdy dokument podepsalo přes 200 českých spisovatelů, novinářů a vědců. Autorem a iniciátorem všeho byl Jaroslav Kvapil, tedyší ředitel činory Národního divadla. Podle tohoto manifestu měli čeští poslanci Říšské rady přestat být loajání krakousku uhersku a podporovat práva Českého národa a Českého státu a nebo odstoupit z Říšské rady. Manifest byl poprvé zveřejněn i se všemi podpisy ve staročeském deníku Národ právě ono 19. 17. května 1917. A o den později jej otiskla i tehdy hodně čtená národní politika a po ní jej převzali téměř všechny venkovské listy. Těch signatářů, abych uvedl přesný počet, bylo jich tehdy 215 a mezi úplně prvními se nalézal právě podpis Alizej Ráska. Materiály, z kterých čerpám, uvádějí všechna jména, ale domnívám se, že pro účely tohoto cyklu není třeba všechny vyjmenovat. Z tehdy známých spisovatelů to odmítl tento manifest podepsat jen Petr Bezruč, který byl krátce před jeho zveřejněním vězněn a prezekvován pro své velmi ostré politické pročeské postoje. Pro, po propuštění z vězení byl Bezruč jako politicky nespolehlivý vyhozen ze svého místa vyššího poštovního úředníka, odeslán na nucenou dovolenou jen s malým čekatelským platem. Pokud by byl manifest podepsal, přišel by i o onen malý příjem, který mu zajišťoval být nuzný, ale přece jenom život rodiny, takže si podpis dovolit z existenčních důvodů nemohl. O několik dní později manifest podpořili svými veřejnými prohlášeními další odborníci, profesoři, výtvarníci, a krátce na to se připojili i mnohé pročesky zaměřené spolky a instituce. Zajímavostí bylo, že dne 28.8.1917 zaslal svůj podpis manifestu i přímo z fronty SK Neumann. Tehdy byl ve válce v rakouskou herské vojsku. Na velice bouřlivém jednání Říšské rady ve Vídni dne, ve Vídni dne 30. května 1917 přečetl manifest česky a potom německy, aby mu všichni rozuměli, český poslanec František Staněk. Následně vystoupil s obdobným prohlášením i slovinský poslanec, který jménem slovinců, chorvatů a srbů požadoval sjednocení těchto národů a vznik jejich společného státu. Do rozpravy bylo tehdy přihlášeno mnoho českých a dalších slovanských poslanců, ale většina rakouských a německých poslanců jim vystoupení znemožnila. Následně byla schůze ukončena s tím, že ministerský předseda Rakouska Uerska slíbil, že k těmto prohlášením zaujme stanovisko vláda. K jeho zveřejnění, tedy onoho vládního stanoviska, však nikdy nedošlo. Neboť se situace na válečných frontách pro Rakousko Uersko a Německo nevyvíjela dobře, což nakonec vedlo 11. 11. ke konci války. Na nejen český, český, ale i jihoslovanský manifest pak bylo přihlíženo při poválečných jednáních a přispěli tak ke vzniku nových států. A jenom připomínám, tehdy vznikla jak Jugoslávie, tak i Československo. A po této vsuvce se opět vracím k velikánovi české literatury Aloisi Jiráskovi, a řekneme si něco o jeho dětství a mládí a vůbec o jeho životě. Jak je známo, narodil se ve východočeském Hronově u Náchoda. Víme to i proto, že se právě tam koná divadelní festival Jirásků v Hronov. Je to festival amatérských skupin divadelních. Pocházel ze starého selského rodu. I když jeho otec byl původně tkadlec, poté se dal na pekařinu. Rodičům se narodilo celkem osm dětí, ale už byl čtvrtým dítětem pořadí. Od mládí vynikal inteligencí a také skvělou rétorikou. Studoval nejdříve v německém benediktinském gymnáziu v Bromově, tam byl v letech 1863 až 1867, poté České gymnázium v Hradci Králové, tam byl v letech 1867 až 1871, a posledně studoval v letech 1871 až 1874 historii na Pražské univerzitě. Po studiích žil 14 let v Litomyšli, kde působil jako gymnaziální profesor českého jazyka, dějepisu a zeměpisu. O životě studentů v revolučním roce 1848 právě v Litomyšli projednává jeho novela Filozofská historie. Ale nejenom ona, právě tam vznikly i další povídky, například u rytířů a nebo na Staré poště. Ovšem publikovat začal již jako univerzitní student v Praze. No a abych nezapomněl, právě v Litomyšli vznikl jeho první velký a slavný román psoholavci. Dne 12. srpna 1879 se oženil s Marí pod Hajskou, dcerou zámožného soukromníka. Měli spolu poté sedm dětí, šest dcer a jednoho syna. V roce 1888 přesídlil Jirásek s celou rodinou do Prahy a hledal si byt. První dva byty mu nevyhovovaly, byly příliš malé. A teprve za pět let se mu podařilo získat prostorný byt v Reslově ulici číslo 1 na nároží dnešního Jiráskova náměstí. Na tomto domě je samozřejmě osazena pamětní deska. V tomto domě pak žil od roku 1903 až do své smrti v roce 1930. Jakmile se přestěhoval do Prahy, téměř i hned se zapojil do vlastenecké činnosti a seznámil se téměř se všemi významnými osobnostmi tehdejší doby. Ze studií seznal s Mikolášem Alšem, se kterým obnovil úzké přátelství, a také to byl Aleš, který svými ilustracemi podpořil oblíbenost jiráskových románů. A právě v Praze vznikly poté všechny nejvýznamnější romány a dramata, a to i když neustále pokračoval v pedagogické činnosti. Za své dílo byl 3. 7. 1890 zvolen řádným členem České akademie věd a umění a roku 1901 byl jmenován mimořádným členem Královské české společnosti nauk. Zpočátku jsem říkal, že se pedagogické činnosti věnoval až do smrti. Ono to však bylo tak, že od roku 1909 byl v penzi a vyučoval pouze občasně, aby nestratil kontakt se studenty. Za to se velmi intenzivně věnoval právě literatuře. Ale si je znám svými nádhernými popisy krajin, kde se odehrávaly jeho příběhy. Bylo to tím, že rád a velmi často cestoval právě do míst, kde se jeho příběhy odehrávaly, pořizoval si místopisné poznámky, které poté mistrně zakomponoval do svých románů. Podívejme se nyní spolu samozřejmě ve zkratce na jeho rozsáhlé dílo. Svou bohatou literární kariéru zahájil rásek psaním vlasteneckých veršů, zaměřených většinou národnostním směrem. Začínal publikovat v 70. letech 19. století a přímo za času Luchovců, což byla skupina čestních básníků a spisovatelů působících kolem časopisu Osvěta. Svůj název poté odvozovali od Almanachu Ruch, který vydali. <kly> Jirásek byl literárně činný ještě ve 20. letech 20. století. V roce 1875 vydal svou první rozsáhlou povídku Skaláci. A posledním jeho dílem byl bohužel nedokončený román Husický král. Kromě rozsáhlých románů psal Alois Jirásek, nebo napsal Alois Jirásek více než 50 let psal různé povídky a napsal jich velmi mnoho. Některé z nich se staly, dnes bychom řekli bestsellery, jiné zcela zapadly. V roce 1837, 1873 napsal svou první prózu povídku Poklad. Rozpětí Jiráskova historického záběru je obdivuhodně široké. Zahrnuje období bájné, tedy předdějiné. Tam patří především staré pověsti české, poprvé vydané v roce 1894, které jsou od té doby vydávány Opakovaně až do dnešních dnů, pravda, oproti původnímu znění je tam už zmodernizovaná čeština, ale obsah je naprosto totožený. Podobný osud, tedy velký zájem a opakovaná vydání, měly i dalšího díla poněkud menšího rozsahu, zejména jeho balady a romance, které byly vyhledávány nejen vydavateli, ale i ilustrátory a v pozdější době i filmovými tvůrci a režiséry. A vzpomeňme jen na filmy Filozofská historie. Jak jsem říkal, ta vyšla tiskem v roce 1888, Maria vyšla tiskem v roce 1885, a nebo úspěšný film podle jeho novely Záhořanský hon, vydaný v roce 1889. <těk> Poněkud méně úspěšným filmem podle Jiráskovy předlohy byla Bar balada z Rokoka, ta byla tiskem vydaná v roce 1905, a tento film se v současné době v televizi už neopakuje. Hojs <kly> Jirásek, co by vystudovaný historik, i když sám říká, že jeho knihy nejsou historické, ale spíš krásná literatura, velmi těžce prožíval útlak českých lidí v době po Bělohorské. Mnoho jeho děl se váže právě k této nešťastné době pro celé Čechy ve které je postihlo přesně to, co zažíváme v současné době, což znamená ztráta veškerého majetku, který přešel spolu se zisky z něho plynoucími do rukou cizáků. Tuto dobu popisuje novela Skaláci z roku 1875, Skály z roku 1886, ale ještě dříve poklad, ten byl vydán v roku 1881 a dále na dvoře Vévodském, ten, tato Novela byla vydána roku 1877. Aloisí Rásek psal z této pobilohorské doby i rozsáhlé romány. Například to byl dobrodružný román v cizích službách z roku 1885. Dále pak povahopisný román Psohlavci, ten vyšel v roce 80, 1884. Ve všech jeho dílech z této doby hlavní postavy prezentují časové myšlenky, Zatímco postavy vedlejší utvářejí místní prostředí v jeho všednodennosti. Druhý cyklus obrazů jiráckých pohledů na české dějiny má ráz románových epopejí a někdy dokonce až kronik. Ty obsáhly proměny Čech od počátku vzictví až po jeho konec, a to ve velmi rozsáhlých románech mezi proudy, který byl trojdílným, a opravdu velmi rozsáhlý. Tento román napsal Jirásek mezi lety 1887 až 1890. Dále se jednalo o skvělý román proti všem z roku 1893 a potom to byl opět trojdílný rozsáhlý román Bratrstvo. To bylo psané mezi lety 1900 až 1903. Hodně se také věnoval pobělohorské násilné rekatolizaci Čech, což nádherně popsal v románu Temno z roku 1913, ale poté pokračoval ve své tvorbě dále po časové a historické ose českého národa a českých zemí, takže dospěl i ke snaze o obnovu národního uvědomění o což velmi krásně popsal v románu F.L. Věk, který obsahoval dokonce čtyři rozsáhlé díly. Tento tento čtyřdílný román byl psán v období roku 1888 až 1906 a dočkal se později i naprosto skvělého a vynikajícího televizního zpr zpracování do seriálů a patří vůbec k tomu nejlepšímu, co československá později česká televize natočila. Stejně rozsáhlý, tedy čtyřdílný, byl i román U nás, který naplňuje ona slova o způsobu psaní jakoby kroniky. Formou kroniky. Tento román Irá napsal v letech 1896 až 1903. Když jsem hovořil o tom, že jeho poslední román o době panování krále Jiřího spoděbrat pod názvem Husický král zůstal nedokončen. Smrt byla bohužel rychlejší. Stejně tak, jakým byl úspěšným spisovatelem, byl i úspěšným dramatikem. Jeho divadelní hry byly velmi oblíbené, hojně v divadlech navštěvované a na repertoáru zůstávaly hodně dlouho. To pro ohromný zájem diváků. Uvedu jen několik názvů jeho divadelních her. Tak například Vojnárka, tu napsal v roce 1890, nebo Otec z roku 1894. Velice úspěšné byly i jeho historické divadelní hry. Například Emigrant z roku 1898, popisuje osudy lidí, kteří museli z vlasti utéci a byla to jakási reminiscence na Jana Almose Komenského. Velice dlouho se v pražských, ale i v mimo pražských divadlech hrály tři hry, jakási divadelní trilogie. Byť se hrála každá hra samostatně. Byl to Jan Žižka z roku 1903, Jan Roháč z roku 1914, ale ještě předtím z roku 1911 to byla hra Janus. Ale nej, asi, nejvíce oblíbenou, nejvíce hranou a do dnešních dnů nejvíce oblíbenou je pohádkově laděná divadelní hra Lucerna z roku 1905. Ale si rásek tak vedle mnoha povídek, novel, románů a epopejí napsal celkem i 12 divadelních her. <těk> Ale Zirásek pro nesouhlas s praktikami katolické církve v jeho době ne 23. září 1921 vystoupil z římskokatolické církve. Sice i nadále zůstal věřícím křesťanem, ale do žádné církve již nestoupil a tak úředně zůstal bez výzva, bez vyznání. Alois Sirásek zemřel v Praze 12. března 1930 ve věku 78 let. Pohřben byl sice ve svém rodném Hronově 19. března, ale den před jeho pohřbem se v sobotu 15. března před Národním muzeem u Sochy svatého Václava konala panichída, při které promluvil předseda vlády Karel Kramář a poslanec František Soukup a minister. Národní pohřeb začal 16. března v Panteonu Národního muzea. Jelikož byl Jirásek úředně bez vyznání, zakázala katolická církev k uctění jeho památky, aby zazněly pražské zvony, jak pořadatelé chtěli. Zároveň se národní pohřeb konal bez účasti kněze, neboť i tu, tedy tu účast, katolická církev zakázala. Tohoto pořvu se na čestné místě zúčastnil i prezident T.G. Masaryk, zatímco katoliští ministři se panechydy odmítli zúčastnit. <kly> Za to tam byli už téměř všichni rektori vysokých škol, vojenská generalita, diplomaté z přátelných států. Čestnou stráž drželi vojáci 30. pěšího pluku, který pak pluk pojmenovali jeho jménem. Vedle nich drželi čestnou stráž i Sokolové, nad rakví promluvili kromě prezidenta i ministři a ředitel činohly Národního divadla Jaroslav Kvapil. Po kremaci vezla kolona aut urnu s jeho popelem do rodného Hronova přes řadu českých měst, kde se též konala smuteční schromáždění. Poslední fáze pohřbu se uskutečnila 19.3., už jsem to říkal, v Hronově za účasti rodiny, četných spolků, vojska a korporací a mnoha a mnoha lidí, ty se tam zjížděli z dalekého okolí. I zde v Hronově byly zakázány zvony a tak na místo nich zjeli nad Hronovem zborové skladby e, Ferstra na slova Jevé sládka a to s osudu rukou a další s názvem Polní cestou. <kly> Význam Aloise Jiráska pro českou literaturu, národ a národní cítění nádherně vystihl prezident T.G. Masaryk v jednom ze svých dopisů psaných Jiráskovi. Napsal tam mimo jiné i toto. Mne zvláště těší, že v četných projevech lásky k vaší osobě zároveň je stvědzená láska k našeho lidu, k dobré knize. Učil jste lid čísti, přemýšleti a uvažovati, to znamená připravovati cestu k svobodě. Konec citátu. Je paradoxem. Nejvýznamnější čeští literáti počátkem 20. století byli zásadně opomíjeni při posuzování jejich významu a hodnoty jejich díla mezinárodním výborem pro udělení Nobelovy ceny za literaturu. Alois Jirásek byl nominován celkem čtyřikrát na Nobelovu cenu za literaturu, ale nikdy nedostal. A to v letech jeho nominace tuto cenu dost získali mnohem méně významní a mnohem méně dobří autoři. Ale nejednalo se pouze o Jiráska. i skvělý a tehdy velmi významný básník a politik Josef Svatopluk Machar byl nominován na nobelovu cenu za literaturu celkem pětkrát a ani on ji nikdy nezískal. Ale Jirásek byl nejen nositelem významných českých cen, ale obdržel i bulharský řád svatého Alexandra a jugoslávský řád svaté Sávy. Obě tyto ceny dostal za své knihy, které se hojně do těchto řečí překládaly a byly v jejich zemích oblíbené. Univerzita, Karlova udělila Alojzi Ráskovi ne 2. dubna 1919 čestný doktorát filozofie. Alojzi Rásek se také aktivně věnoval politice. V nově vzniklé Československé republice byl zvolen poslancem Revolučního národního schromáždění republiky Československé. Poté v parlamentních volbách roku 1920 získal křesla senátora v Národním schromáždění a senátorem byl až do roku 1925. V parlamentu pak zastupoval výrazně pravicovou československou národní demokracii. Jeho vstup do této strany byl naprosto logický, neboť byla pokračovatelkou strany mladočeské, jejímž velkým přízivcem byl Jirásek již před válkou. Po Alezi Jiráskovi je pojmenováno mnoho ulic ve městech po celé republice, stejně tak jako mnoha náměstí. Jsou po něm pojmenována mnoha divadla, má svůj most v Praze a jeho pomníky jsou rozmístěny taktéž po celé republice. Hlavní postavy jeho divadelních her s oblibou hrály největší hvězdy českého divadla, počínaje legendárním vojanem. Další náš veliký divadelní bard Zděnek Štěpánek se vyjádřil k jeho hře Lucerna těmito slovy. Cituji. Neznám čarovnější a češtější hru než je Lucerna. Každá věta v ní je jako lípa, keš nebo kvítek vyrostlý z české země až po tu mateří doušku. Je v ní tolik poezie, lidové moudrosti i humoru, tolik národní hrdosti, že se stala milovanou hrou našeho lidu. Jásek byl skromný, vděčný autor, málomluvný, podmračený, až přísný člověk. Ale stačilo, aby promluvil a každé jeho slovo řálo. Byl už velmi nemocen, ale málo kdy chyběl na nějaké zkoušce. Tak, milová divadlo, napsal kdysi Zdeněk Šepánek. Domnívám se, že tato slova Zdenka Štěpánka jsou tím nejlepším zakončením mého povídání o ryze českém, skvělém spisovateli, vlastenci a národovci Alojzu Jiráskovi. A jelikož jsem se v povídání O Jiráskovi zmínil o jeho velkém příteli a ilustrátorovi jeho knih a románu Mikoláši Alšovi. Podíváme se nyní společně na tohoto dalšího velkého milovníka všeho českého a vlastence, na Mikoláše Alše. Narodil se 18. listopadu 1852 v Miroticích a zemřel 10. července 1913 ve věku 60 let na Vinohradech v Praze. Byl českým malířem, kreslířem, dekoratérem a ilustrátorem, a byl jednou z nejvýznamnějších osobností tzv. generace Národního divadla. Byl klasikem českého umění 19. století. Jeho raná tvorba se nesla v pozdně romantickém stylu, stylu přičemž vycházel z odkazu Josefa Mánese, ale později směřoval k secesi. Jeho ilustrace jiráskových děl si v sobě dodnes nese každý, kdo Iráskovo dílo četl a tyto dvě osobnosti jsou tak nedílnou součástí české historie. A podívejme se nyní na jeho mládí. Jeho otcem byl František Kaleš, písař a později městský tajemník, člen významné a zámořské milotické rodiny. Matkou byla Veronika Alšová, rozená Famfulová. Ovšem, rodina se potom upadla do chudoby. Kvůli finančním potížím a zaměstnání otce se rodina několikrát stěhovala. V roce 1856 nejdříve do Písku, ale zakrátko do Prahy. Jenomže ani tam se jeho otci nepodařilo finanční situaci zlepšit, a tak se v únoru roku 1859 rodina vrátila zpět do Mirotic. Mikuláš ale začal sám od sebe krásně kreslit již ve čtyřech letech. V roce 1862, podobně jako jeho dva bratři František a Jan, nastoupil na školu v Písku a v roce 1865 na gymnázium, které však pro obrovské neschody s jedním z tamních pedagogů musel opustit. Začal se proto učit malířem. A roku 1867 nastoupil do druhé třídy písecké reálky, kde studoval až do roku 1869, kdy odjel do Prahy na Akademii výtvarných umění. Během studií si již tehdy přivydělával vyučováním kreslení a drobnými obrázky, ale již tehdy i ilustracemi knih. Až přišel rok 1876. A proti tamnímu profesoru na té akademii Voltmanovi, byl to samozřejmě Němec, se strhla ohromná studentská demonstrace. A Mikuláš Aleš patřil k nejvýraznějším protestujícím studentům. A důvod? Tehdy docela obvyklý. <kly> Voltman během své přednášky v německém vzdělávacím kruhu Concordia popřel fakticky existenci českého umění v době gotické a barokní a tvrdil, že české umění v těchto dobách nebylo, pouze přejímalo německé umělecké vzory. Čeští studenti, kteří na přednášce byli, okamžitě velmi hlasitě protestovali a odmítli opustit přednáškovou cíň, čemuž je Voltman opakovaně vyzýval, na což německý profesor reagoval tím, že nechal úředně vyklidit síl. Nejprve slovní potičky s německými studenty přerostly ve fyzická setutí českých a německých studentů a stalo se to, co bylo lze očekávat. Zatímco čeští studenti byli potrestáni několika vězením a vyloučením z akademie, německým studentům se nestalo vůbec nic. Jedním z postižených českých studentů, vlastenců, byl i Mikuláš Aleš. Ocitl se na několik dní ve vězení a byl ze školy vyloučen. Pro Mikuláše Aleše to byla ohromná rána. Výtvarné umění bylo jeho celý život. A tato rána, jak už to často v životě bývá, nebyla ani první, ani poslední. Již dříve mu totiž oba jeho bratři předčasně zemřeli. František v roce 1865 a Jan v roce 1867 a v roce 1869 zemřela i Alšova matka. Jeho otec se sice v roce 1874 znovu oženil, ale ještě téhož roku také zemřel. A, a jelikož Aleš svou maminku nesmírně miloval, nikdy se s Macechou nesmířil a nespřátelil. Vlastně ji ani pořádně neviděl. A tak zůstal ve do 22 letech úplně sám a zcela bez prostředků, jelikož mu z dědictví s otcem Macecha nedala nic a tak Aleš natrvalo se odstěhoval do Prahy. V roce 1879 společně s Františkem Ženíškem zvítěžil Aleš s cyklem Vlast v konkurzu na pízdovu foyer Národního divadla. Tehdy šlo celkem o 14 lunet, čím získal prostředky k živobytí. Téhož roku se oženil s Marinou Kajlovou, která se pak dožila 83 let a manžela přežila o pořádnou řádku let. Rodina se usadila na malé staně v Praze. Následně dostal Aleš, dnes bychom řekli Grant, a odjel na studijní cestu do Itálie s manželkou. Po návratu v letech 1880 až 81 pracoval usilovně na oňách o něch 14 velkých lunetách pro Národní divadlo. Zároveň ale současně ilustroval v časopis Šotek. V roce 1889 vytvořil cyklus ilustrací národních písní osiřelo dítě a pro velký úspěch následovaly další podobné cykly. Mimochodem úplně posledním dílem Mikuláše Alše byl akvarel svatý Václav, který dokončil krátce před smrtí na jaře 1913. Pro neschody s vedeným Národního divadla ztratil na čast práci a tak pracoval pro různé časopisy, například i pro slovenský časopis Černokňažník, který vycházel v Martině. Protože slovenských zakázek obdržel víc, v roce 1863 a poté i v roce 1897 cestoval po Slovensku a sbíral lidové motivy. Při své druhé cestě navštívil také Bratislavu. Všude jej provázela jeho manželka, která byla jeho dětskou láskou a ta velmi těžce nesla, když Mikoláše Alše v jeho 60 letech postihla 10. července mozková mrtvice, která jej okamžitě zabila. Mikuláš Aleš byl pohřben na Vyšehradském hřbitově a jeho hrob je tam dodnes. Kromě svého vlasteneckého nadšení byl Mikuláš Aleš tehdy vnímán spíš jen jako kreslíř, dekorátor a ilustrátor. Jeho olejomalby byly doceněny až ve 20. století. Poměrně velikého úspěchu dosáhl na národopisné výstavě v roce 1895, kde bylo vystaveno mnoho prací, převážně z grafit, a prodalo se jich hrozně moc. V roce 1896 vydal spolek Mánes první samostatnou dvoudílnou publikaci o jeho díle s velmi prostým názvem Mikoláš Aleš. K 60. narozeninám byl jmenován pražským měšťanem a byl mu udělen titul inspektora kreslení na měšťanských školách a v dílech uměleckých. Bohužel mu osud nedopřál dlouhého času na výkon této funkce. Jeho zásluhy o české výtvarné umění byly oceněny členstvím v České akademii věta a umění, jejím řádným členem byl zvolen 28. listopadu roku 1908. Ovšem působil zde již mnohem dříve, a to od 1. prosince roku 1892, Kdy byl zvolen dopisujícím členem akademie, mimořádným členem pak byl zvolen 30. listopadu 1895. Na druhé straně se mu v Praze dostávalo i nevděku a ponižování. Přicházelo bohužel nejen od německy mluvících pražanů, ale i od těch, kdo se hrdě hlásili ke svému českému původu. Jen jim přímý a nekompromisní aleš, jak si nešel po tvoři a tak mu škodili, jak mohli. Mnohdy to byli dokonce lidé, kteří přímo ovlivňovali jeho hmotné příjmy. A z této doby se traduje tento Alšův výrok. Cituji. Nebýt tehdy toho žida Brandeise, tak bych byl musel snad zahynout. Alexander Brandejs byl velkostatkář a podnikatel byl velkým mecenášem umění a Alše často hostil za různé umělecké protislužby, například včetně Alšových návrhů na jeho kostýmy na, marša, bál. Mikuláš Aleš pobýval u Brandejse v letech 1877 až 8 a v Sukdole u Prahy vytvořil zejména návrhy cyklu Vlast pro Národní divadlo. Dokonce se mu hostiteli vyzdobil svými kezbami nábytek. Brandeis však nebyl sám, kdo Alšovi pomáhal. Byl to další velkostatkář Josef Sebastian Daubek, který Alše spolu s dalšími tehdy, tehdejšími velmi známými umělci zval na své zámky a to buď do Lítně a nebo do Brněnce. Tito, ale i další mecenáři umění mají velkou zásluhu na tom, že se pro naši generaci zachovaly krásná díla našich umělců této doby. Na domě v Bělehradské ulici, kde Mikuláš zemřel, je nyní umístěna pamětní deska od Josefa Šejnosta z roku 1930. Text na této desce zní takto. V tomto domě 13 let tvořil a dne 10. 7. 1913 zemřel Mikuláš Aleš. V tomto třípokojovém bytě bydl od roku 1900. Konec citátu. O Mikuláši Alši, Alšovi natočil v roce 1951 režisér Václav Krška životopisný film Mikoláš Aleš, kde hrál hlavní roli Alše Karel Heger. Samozřejmě dnešní rychlokvašení historikové tento film, stejně jako památku na Mikoláše Alce, Alše znectili. My, normální lidé, Češi, si však památku na Mikoláše Alše kazit nenecháme. A v další části tohoto cyklu, příští neděli, pokud zdraví a osud dopřeje, si budeme opět povídat o době poněkud předešlé, ale to až za týden.